Čaute hoši, jak se máte? Dobře? Jestli mě nevidíte, tak to je, protože nejsem odhalený. Počkejte hoši, jenom tak pro tu muziku, pokud ji slyšíte. Tak. Zahraju si dneska toto, co vy na to, hoši. Tak. Zahrajem si toto dneska. Když to je moje první video, tak vám chci jenom říct, že tady udělám toto. Tak. A budeme natočit toto. Tak. Kdo mě chce do friendu, mně to je jedno. Stejně mě nikdo sledovat nebude, protože jsem prostě nubík, jo. Jsem nubík, ještě to neumím, jo. Nevystudoval jsem ani, jo, prostě neumím to nic. To je moje první video, jo, by the way. Discord se musí vždycky otevřít, já se omlouvám, když to nikdo asi neuvidí. Tak, mě docela baví toto, ten YouTube live, no, co to říká, nedoufám. Jo, kdybyste tam viděli tady toto, které se teďka zmizlo, tam vpravo nahoře, takže to se omlouvám, kdybyste to slyšeli, jo. Dobře, tak počkejte, jdeme jenom takhle, dobrá. Tak, fighting in progress, a víš, že mě to nezajímá. Už tady vás to bude, hlavně si to zase, nevidíte to jenom vy takhle a já to tak vidím. Hej, ale jako naští se. Dobrá. Dobrá, tak jsem tu. Let's go. Můžu vám to takhle představit, asi to budete znát, je to YouTube Live, oni to přejmenovali. Prostě tady já už mám druhý dům, jo. Prostě tady už mám toto, mám za prostě silver batony, to je na Wi-Fi, ať se mi to rychleji uploaduje. Tady mám proto, jakože prostě pro všechno, co tady vidíte, tady vpravo, dole, teda vlevo, promiňte, omlouvám se. Tady prostě, jo. Tak. Tam potom počítač, jo, tam takové ty věci. Jo, toho balíčku si nevšímejte, to je za Robuxy, já nemám Robuxy, jo. Možná, pokud to, asi si to koupím. Tak, to nařešte tak. Já už mám 100 milionů. A jo, vlastně jo. Tak jdeme pev. Ježi, takhle se to dělá, můžete jenom, ale můžete i přes klávesnici, ale to dělám takhle. Je to za mě jednoduché. Juhu, dostal jsem srdíčko. To musím, nevadí. Tvůj boss portal is open, takhle to. Yes, 98, kámo. Může být dobré, pojď. Prosím, něco dobrého. Prosím. Docela hodně, jakože. 10 milionů, 11 milionů, 12, 13, 15, 16, co? 18, to je docela jako hodně, docela. Nice. 2 miliony, by the way, teďka jsem si šel koupit nový počítač a toto, jo, jenom ten počítač stál 14 milionů. A to tenhle druhý barák stál jenom 5 milionů, a to další. Prostě borci, ne. A nevím, jak se budu ani jmenovat, jakože. Jo, takže já ani nevím, jo. Takže já jsem takhle jakože, prostě, sakra, prostě já nevím ani, jak to se přejmenovat, tak chápeš. Jo, takže já to potom udělám. Jídlo. Papej, pěkně, že?
Jdeme se podívat teda do toho Void portálu. Jo, ten hoverboard jsem si tady otevřel někde. Jaké to bylo? Prostě tam někde. No, tady. Kde je ten Void portál? Tady je. Musím eliminovat bossa, hej, já to nedám. Ježíš, panebože, to nebudu čekat. 50 milionů. Dneska mám cíl, tohle by the way, když jste se ptali, tak tam nemůžu jít, to je od 10 toho prostě bilionů, což já nemám ani, no, ani 200 milionů, takže si něco koupit, něco o hodně lepšího, mám 12 milionů. Jo, když tak mám tenhle počítač, tenhle, šetřím na tenhle asi, já nevím, 4 biliony. Jako toto je tady docela jakože, je to tady jakože docela, no ne povinné, ale prostě, že to je jako doporučené, aby ti to vydělalo víc peněz a víc toho a víc tam toho a víc tam toho, víš co. Už to mám to za 2 miliony, jo. To už mám. Já nekoupím to. Tady penízky oši. Ale co už. Víc, možná něco utratíme taky, ale nám to bude stát to. Dobré. Jo, vidíte, to je za super set Robuxu. Si možná koupím asi, pokud mi to dovolí rodiče. Já pravda, že jsem mluvil. Protože je mi, bude mi 11. Já vím, jsem moc mladý, nestějte se mi, prosím. Možná za 100 follow, pokud odběratelů, pokud to uděláme, tak se odhalím. Jinak na TikToku už jsem odhalený, tam mám 1000 follow, ale nemůžu tam streamovat, protože mi není až 17. Takže tak, no asi. Ale dělej, odlodni se. Dám se podívat, jestli nemůžeme zabít aspoň toho začátečnického bossa. Zase 4 sekund, asi takhle si počkáme. Wow. Kam tam bude se tolik lidí, já jsem to jednou to zabíjel, jako. A já jsem tam měl asi 100 HPek, jo. Počkej, já si zapnu jenom autokliker. Tak. Já vím, nedělá se to. Dělej. Dobré, 23 sekund, tak. Až zapnu autokliker, uši. Jo, tady jde jenom sprintí, tady nejde to. Tak až zapínám autokliker, jo, hoši. To je autokliker. Takže to bude klikat fakt hodně dlouho. Autokliker, zapínám. Když to je toto, to nenávidím. Tak jo, docela to dáváme. Myslím, že to nejde po mně. Se naštval, ši. Wow! Dělej. Toto jsem musel zvládat sám, kámo. Jednou celé toto. Let's go! Co? Tak co dostanem? Legendární, můj bože, kámo. Let's go, kámo. Juhu,
Diamondu, dám si upgradenout toto. Jo, to už jsem udělal, za to dostaneš to. Diamondíky. Ne, jsem zase vedli někde úplně v prčicích. Tady, takhle, upgrade. O, stojí 350, ani nevím, proč to prostě dělám, já to prostě chci, tak když měla upgrade tady to mi asi stačí. Tak, 12 minut. A jdu do vlogu a pojďme mě to absolutně nebráška. Co je Void klíček, co to je? To ani nevím, že to je, hoši. Jo, tady si kupuješ ty poizmy. To jsem chtěl celou dobu. Ok, že si tady prostě budeme craftit to. A to nevím, co je. Deliver 5 boxes of mer. Toto je nový, počkej. Merch, nevím, co je merch. Merch. To nemám ještě. 4 edity, víc jak 95%. Mám jedno. Ok, hoši, dáme to. Natočíme 12 minut, ok. Tak asi video bude dlouhé, tak nevím. Vždycky tak kolem 20 asi minut. Stejně to nikoho nebude zajímat, takže... A to dělám k ničemu. Pef. Jdem si na pef, prášku. You baby. Yes. Ahoj. Se musím snažit, Roši. Yes, let's go. A musí být jak 95. Pojď. Yes. Máme tři možná. Máme tři. Ne. Počkej, já se jdu podívat rychle. Dělej, běž do té věže, i když nevím teďka, kde to bylo. Tu, že? Jo. Crafting a potion. Jdem, masters. Já to ani nemám, takže to je stejně jedno. Jo. Enchuastri Atatristion. Nevím, co to je. Hoši, potom si to, jako já vím. Hodím do Battlefield. Nevím, co to je, jo. Takže se to nezlobte, že to... Nevím, fakt je to... Dobré. Stá. Jo, to je ta kočka. Když jste to hráli, tak tady máte kočku, které vám to dělá prostě takové to. A tady potom máte parkour, za to dostanete 50 gemů, ale já to jdu dělat. Už to uběhlo, ne, ještě hodina, kámo, nebudu říkat zbytečně. Že bych dostal takhle být to praštil ještě. Tak jdem to udělat, let's go. Počkejte, až jenom tady zapnem party. Juhu, let's go. Ne. Vám to vadí, ale Elko, Huzka, bum, Esko a dáme Elko. Supreme, je good. 1. I 99. 80 nevadí. Co? Hej, WTF? Já mám štěstí, když natáčím. Já mám prostě štěstí, když natáčím. Asi víš natáčet, já si budu každý den asi vydávat video. Jak jo.
Mám jeden koník, let's go. Kolik stojí ten jeden potion? Já jsem se nedíval, že? Kolik si myslíte? Kolik to bylo? Já to ani nevím. Ježíš, já to vím, běž už dopryč. Dobré, já vím, hej kamaráde, já vím, jo. Climb. Jeden Game Potion. Co je Game Potion? Jaké je na to šance? 5%! Kámo, 5%. Ale já bych chtěl Subscriber Potion, anebo Cash, no. To já si co chci, toto jenom, toto prostě. Hej. To help you. Já vím, panebože, běžte už dopryč. Ježíš, ten napovídání na dlouho. Co je to? Já ani nevím, kde jsou ty baterky. Ježíš, tak tady čilo. Mám Wi-Fi router 6. Počkej, já si to jdu přeložit, ale to bych... To dělám potom. A nebo... Hej kámo, už to... Já to jdu udělat. Vypadám to kliker. A tady si to vlastně můžu aj udělat. Tak to beru. Dobrý den, to máte. Dár. Nechci přidat účet. Chci jít na účet. Asi musím najít, že jo, mi to nedošlo. Osoba 1, Tomáš Kranek. A co kdybych jsem se chtěl přejmenovat? Tomášek. A vidíte, jak se budu jmenovat? A já budu ne, všechno malým. Budu Toman, hoši, budu Toman. Jo, kámo. Budu Toman, profilovku srám. Chci nahrat profilovku. Takhle. Perfekt. Takhle. Tak, hotovo. Mám hotovo. Hotovo. Děkuji, jdeme zpátky na Roblox. Ježišmarja, bože, dělej. Minut, jasný, já jsem si to přečet. Chápeš to konečně. Co stalo? Já jsem chtěl ten. No. Překladač. Jsem z toho vyjel, kámo, já jsem trotl. Exhaust. Exhaust, vyčerpat. Vyčerpat 3. Attraction.
vyčerpat 3 attractions. Vyčerpat 3 atrakce, jo. Já nevím, kde mám získat ty atrakce. Čerpat. Jako 3 atrakce myslí, jakože jako doma? Nebo jak? Kde jsou 3 atrakce? To je atrakce, ne? Ne. Hej, tak halo. Já nevím. Ne, jedno, já to zjistím na příště. Nebojte se. Questy doděláme. Tak, čau. To je Borky a Borkyně, čus.